ta doba je velmi náročná, velmi těžká, velmi stresující, jsou na nás nároky jak doma, tak v práci, děti, rodiče, ten stres je vlastně všude přítomný a máme opravdu terapie pro odbourání stresu nebo alespoň podporu a snížení, protože odbourat asi stres úplně nezvládneme. Máme pro vysoké manažery, kteří opravdu pracují velmi duševně a jsou velmi, velmi unavení. Často se to projevuje, že nespí, špatně se stravují, mají takové hloubavé myšlenky, nedokážou prostě usnout. Dokážeme zharmonizovat to tělo tak, abychom si daleko lépe pomohli vlastně v tom stresovém období. Budete-li chtít nás navštívit, budeme se na vás těšit. Máme, jak jsem říkala, máme 4 ordinace, 4 BICOMy, jsme na vás připraveni a velmi se na vás těšíme.